A právě, že zdržujeme. To, co... Hej, zahybej si. Ale ono, tako... Nepotřebuji mít záběr z jednoho místa, aby to stalo. Ale zatím, hele, když to není tak strašný. Já nevím, proč se, čeho se báli, ty jo. Ale o to, že nevlezeš nahoru. No to nevím. O pivo. Počkej, tady klidně. Tady ještě klidně, počkej. No počkej, já to. Vidíš to? Co zas? Asi tam hodím ten telefon. No jo, no. Teď už jsem svoje splnil. Teď už můžu spadnout dolů, jo? Teď už jsem svoje splnil. Teď už jsem všechno, no. Jo. Teď už se dostanu k rádu. Ne, to musíš až tam uprostřed s ním houpat, ne? Přesně ono, oni ty trasy vypadají fakt pěkně. No. Jakože to tady pro ty cyklisty. A jo, houpe se to, že? Houpe. Houpej to, bude prdě. No, až se tam bude sbírat dole, tak to bude prdě, jo. Ne, já myslím, že to už dávno rozhoupaný. Ale jsou tady jo. Kamery, tak bych se na to vysral asi radši. Kde máš kamery? Tady. Ano, všimno, před námo. Aha, tamhle, neviděl jsem. Ty krása, ale hejbe se to hezky. Ne, že ne? Cvičíte, jo. Jo, dobrý. Ty pojďte na ty ocelový lana, ty kolik si říkáš, že oni zvládnou? 360 tuhů. 360 vtahů, no. Ty ve jednu. Ty krása. Tak to je jako... To je jenom těch 6 hlavních, oni jsou tady ještě nějaký. No a hlavně ještě ze spoda jsou a všechno. Jo, tamhle, koukej. Když se koukneš, tak... No tak ty jsme viděli už od spoda, ale no. No jasně. Jo, určitě to lano ze spoda, jako to nedrží. To jsem jako nechtěl. Jen aby. Jo, ale tohle my jsme na to vlastně koukali. No, na to jsme čuměli, a kde jsme byli, vole, někde na tamhle, na tom kopci. A hele, my jsme byli tady těsně, tady přímo dole je cesta. To vím, a já říkám. A tady je spod. A my jsme to došli až někam ty krásu, někam tamhle. Jo. Dokonce jsme tam šli z konce. Jdu radši zpátky. No. Na hezky dopředu, pojď. Ne, tam nechci. Tak se držte zabradlí a... Já se bojím. Neboj, nic se nestane, pojď. Já se bojím tak pojď. Pojď se mnou, pojď. Tak pojď se mnou. To kejve. Neboj. Pojď se mnou, neboj se. No natáčíš, aha. A o co, že ne? O pivo, že ne? Tak jo, vole. No, já si vezmu jedno z těch lán. Ale to by asi ta bobová dráha, ne? Nebo co to tam? Bobová dráha, prosím tě, tohle to je statevská korunami stromů. Jo takhle, aha. Taky se bojíš, když na zpátek? Je. Taky se bojíš, když na zpátek? Ne, kde je Matěj? Ty jsi na zpátek. Šupně až tam? Tak někde se to zase zachytil, čekáš, přijde to, vaše mamka a vezme ho, nebo já nevím. Asi vůbec nepůjde. Bude muset. No, tak o to je to zábavnější, ne? Nevím. Je to jako, aspoň si bych připadal tak, jak to, když je člověk opil, když jde. Když jsi to mohl kevě, tak nemůžu držet ten balanc. Jako výška to ani tak podobně. Pohodička. Takhle ze spoda to vypadá, že to je hodně vysoko, ale takhle to není nic hroznýho. To nebude poznat tu. Půjdeš furt, ale bude se to zdáčete do kopce, nebude to tak hrozný. Už jde. Jo.
taky. No tak protože by ten most mohl prý spadnout. Sekýra. On mohl to být rychle dole, no. Nebo ať se nestane. Bliká to červený svítilko? Jo. Dobře. Ty přestane blikat, až si než dopadneš. A dáš mu nám čelo, ne? No, tak zaplatíš novou kameru, vele. No, ale to už jsme správné, já nemusím. Víš jo, tak pak v tom případě přebírám tvůj veškerý majetek. Počkej. V pohodě. Ještě kousek. Ano. Já vylezu nahoru taky. Tady se vyfotím. To jo. To můžeš, no. Narovnám se, že to bude větší zážitek. Ale ještě že ani v půlce, jo. Tak, tak pojď ručkovat na tom laně a to bude zážitek. Počkej. Se nechci zabít, to zážitek. Ne, to jsem nadšený. Počkej, teď až ti řeknou, že to je celý z hliníku, tak to teprve bude zážitek. Co, no, tak to už bude na druhém konci, že to bude jedno. Pak ti řeknou, že musíš na druhou stranu zpátky. Že se to tam neuzavřelo. Já si myslím, že takový nezvratný osobitý kom byl na místě. No, jak máš takový, tak se tady sápeš, jo? Někoho to praskutý, praskající ráno někoho to vezme vejpůl, že? Přepulený lidi. Tady ti to protrne skrz to i tohle sto. Ocelový. Jo, zranolky to jste to udělali. Já jsem zjistil, že to se mnou moc nedělá. Jsme na tom stejně, no. Aspoň tu pěkně fouká. Je to zajímavý. Jako stálo to za to. Stálo to za to. Je to zase něco jiného. A tam půjdem taky? Asi no to už ještě teďko mimo. Já už měl jít, než jsme tady byli. Asi nebude o to stát. No tak to je to samý jako... Akorát lesem. Ježiš, co to bylo? Co? To plusnul dolů. Kemr. Kemr, vole. Nebylo mě to teďko zabije, ty vole. Ty vole. Ty to nabalí, strhne to. Tak bylo letěl, dobře se napomněš. Tak ukáž. Bylo ho letěl já. Báro, prosím tě, vyfoť mě. Jo, určitě. Nechci tahovat svůj telefon. Ne, pojď, ne. A nechceš jít tady, abys to měl s tou svůj. To je fakt, že tam je kulový vidět. Tam je hovno. Tady pojď. Tak.
děkuji. Jsi taky? Dobrý, my jsme už vyfocený. Jo, nakrát jenom se to, to mám na kameře. Jo. Už to určitě takhle párkrát vyfotila, že jo? Chceš taky bejt ještě? Ne. Chceš svojí? Můžu se vyfotit, jak poletí dolů, víš? Jo, už jsem taky. Ne, jako pro taťko. Jo. Už taky jsem to vzal. Má nějakou představu, jaký chceš, byl chceš, ten. Chceš, Zal, chceš tam bejt? Nepotřebuji tam. Já bych ti to pošlal. Já vím, mě to stačí. Zeptej se Karla, já jsem včera šel, teď jsem tam z ničeho nic takhle zastal, já takhle tam koukám. A po dvou, po třech minutách Karel přijde a říká, co děláš? Co tam na co čumíš? A já, vidíš ten strom, ten je krásný. A já mám fakt zajímavé, to vypadalo skoro jak obličej, který z toho trčej. Ne, to zajímavý strom porostlý korošema. Ale nebo nás si pojď s Míšou. Pojď sem. A vlastně vypadal. Pojď sem ke mně, pojď. Ale asi já budu tam, aby to nebylo proti slunci. Nám to nevadí, veď? Tak, přesně. No jo, ale tomu foťáku to vadí. Tak, usměv. Nebo na stojáka. Tak. Je to tam. Dobrý, je to tam. Ať si chtěla nebo nech. Ale tak jako, snažila jsem se, víš. No. Tak neletí. No, že jako, nepropadne toto škvíru. Dobře, ale i tak je to udělané tak, že skoro bych čekal, že tam bude aspoň 10 cm škvíru. Je pravda, no, že jako mysleli na všechno asi. Je udělaný docela sympaticky. Nebudeme to zkoušet, že ne? Hlásí se dobrovolníci, co by rádi přišli o telefon. Přesně, příště si vemte ty starý telefon. Ty tlačíkový. Ty jsou tu, že ty by ani nepropadly, takže... Počkej, ty máš jako zabrutou kameru. Jo. To je krásný. Máš vzal. Teď chceš tam v celý svý krásy. Outdoorová kamera, no. Máš mu pupek. Nadšená, hele, jo. Ta kamera byla dost drahá. Tu šipku. Já. Tu tam můžeš, hele. Já mám jiný. Také bych si na tom kole projel dolů, tyjo. Mám být celkem toho zážitek. Je to dobrý herb dolů. To jo. Nevím. Ale není by třeba tamto... Možná tamto asi. Tak to je ukolebavka taková, že? To jo, no. A co ty říká, ti dají problémy výška, ne? Tak co? No ne, ale máš to nějaký zvláštní pocit, jako. Tak určitě by ožrali, no. Ano. Tak co, jak to dáváš? Jo, dobrý, jako. Kdybych si nedala to pivo, tak asi jako, by to bylo horší. No, kdyby si to dala, to bylo horší, takže teď si tak připadá, kdyby bylo opilé, když to tak kejve. No, právě, že ono to je vždycky lepší, víš, ten alkohol, jako tě... Otupí, no, jasně. Tě otupí, no.
jsme jeli sem. To si furt nevěděla, do čeho ještě jdeš, ať co přijde. To by úplně nejvíc. To jsem myslela, že vrhnu hned, jak vystoupím. To je něco jako před písenko. Hele, tamhle, jak je malinký ten bajkista. Jako je mne. Mikroskop. Jíža, pojď se dívat. prosím tě, drží, úplně se jí to motá. Máš to zaostřený, že? Ale já jsem to říkala, koukejte se na mě všichni, je to dobrý. Jásovo. Jo, dík. Jak to říkal včera Tom, jo. Strčte ho na stranu. Na zpátek ho vůbec nebereme. Mně se líbí, tak tady krásně fouká. Nějaký výšky moc mě nezajímá, ale fouká tady pěkně. No to jo, tak je dopadně. Určitě to povýšíme na ten, co je, kde je v Japonsku, nebo tam někde, ne, ten praskající. Není problém, ale no to jo, v Číně, no. A tam já jsem viděl ty videa, jak tam šli. Já jsem to taky viděl, no. Jak ten, nezvěděl, že tady šli úplně do kola, no. Mám uložený na Facebooku, že jako tam prostě 30 lidí, oni tam jdou, že bylo, a pak bude. Řev, trauma, všechno a ne, nic, prostě nikam nejdou. A... Ale jako, mám si, že čeho jdu cílej tím, že si kleknu ty vek, když to až nepraská, tak stejně mě první si půjdu do kole. Právě. To je novinka. Výsledek je nejistější, ale je tam právě jako lepší do přestupu na něco jiného, než na tu výšku. Ale už jsme skoro právě. Zvládla jsi to výborně. No, obědně si to. Ježišmarja. Ještě by mohli praskat tohle, ne? Lidi mě zajímalo, jak hodně velký masivní betonový základy to má, ty vole. Tak to. Tam budou pořádný piloty, tam vrtání. To je dáno. Asi zkusím asi, jestli existuje nějaký videovou výstavbě. Tak určitě něco bude, nějaký to info. Přetáhli, že jo? Čím to přetáhli, jako na druhou stranu to lano. Tak nejprve samozřejmě nějaký menší a vrtulníkem, no. Jsem si taky, že to bylo vrtulníkem natažený. A pak to šponovali prostě. No. Měli jen na ty, že? Koncajk. Tak. Takový, taky ty pičusoviny, no. Tak dneska by to nezvládli z těch týků, zvládli v minulosti natáhnout dnešní slavný mosty, že? No tak jasně, že jo, ty lanový mosty. Sice jim to párkrát tam kde si spadlo, ale poučili se. Jako musí tam, to by nebylo pak ono, že jo, se dařilo. To jsem viděl právě dokument, jak stavili ty pilony a potom vznikla toho ta kysonované most, protože museli prostě dolů pod hlubinu ty vody a tam dělali ty základy, že? A prostě zažvalo tam spousta lidí, protože to byly fakt nehostinné podmínky pro toho. No, tam ten tlak, že jo, hydrostatický, jak to tam všechno, no, to jako... Za tím mentem určitě, to je jasný. No, že to ten tady zrovna. Když jsem byl malý, jak jsem taky na ně doskoukal, to byly... Já když jsem byl malý, tak všichni tyhle ocasové byly za začátkách. Já jsem viděl jedno video s ním a Lucky Boyem. A pak se oddělili a Lucky Boy sledu, protože dělá auta, ale to vlastně vůbec mě nezajímá. Děláte nám fotku ještě takhle tady? Pozadím. Jo, Karel. Počkej. Tak si to, nastav si to. Tady tím, jo? Tady tím, ježiš, sorry, ty vole. Pak jen, ty vole, to byl tvůj foťák, jo. Aha. Počkej, ty říkala ten, tím. Kulatým. Jo. Tím kulatým, takže tady tím. Sýreček. Jdeme pryč. Víš jo, hala, na druhou stranu, jo? Zavazíš. Teď už jdu. Teď už jdeme. Tak můžu? Jste tam. Máte to tam s tím mostem pěkně. Ještě čekej, já teď pojď znovu. Teď víš, už zelenám. Ne, že teď je to tam jako... Jo, teď je to prázdný. Tak ty to ještě jednu. Že máš půl prostoru. Tak s polipkem. Ať máte na to vzpomínat. Tak. Počkat. Teď? Je to tam.
pípá. A jak jsem tam dával ty... Jo. Tak tam bylo nějaký 200 čísl. Aha. Jako bylo tam vysoký číslo. Ale právě, kde to počítá jako východ? Jako že teď budu muset vytáhnout ten telefon znova a budeme pípat východ nebo? Ne, tak to normálně asi buď hlábe turnika, už to nemusím propívat. Jasně, tam stačí to. To už nepotřebuješ jakoby to mít. Jo, asi stačí kolotoč a... No. Pokud tam teda nějaký mají... Myslím, že neplatí, tady žádný není. Ale nestratili jsme náhodou dvě niti. Ty jsou vepředu. To je dobře, ale kde vepředu? To je jedno. Jo, ty myslíš, to je ty dvě děti. Aha, tak ty budu asi s tím youtuberem. Po stromech, vole. Hledejte červený náhodou, tečky. Asi takhle to měl vysoko Rambo, když tam skákal. Že jo? Ale tamhle visí kus nějakýho lana, ne? Tam strom oranžový. Jo? No? Ale tady vidíš kůň, jak se to klepe. Jo, taky jsem koukal, no. Tady, když se podíváš, tak koukaj, jak se to kejme, vidíš? Jo, takhle, hustý. No bo, jak se podíváš? Co se to ti otočit a uvidíš to, no. To je hustý. Otoč se. Hodíš to na akci to. No jasný, no. Ale to se kejmej, Peťa. No neskoušej to. Ne, tam musíš běhat, vole. Ve Pirátech Karibiku. Ještě jsem to přešla. Ještě ne. Bliká červeně. Ne, já myslím, že dorostl. Kde? To je nějaká dioda. Bliká. To znamená, že zapnutá bych. Protože to bliká červeně, tak to asi v noci kvůli letat doma, tak podobně, ne? No a když je to trochu divný, že to je takhle dole, ale asi kvůli čemu jinému, no. Mělo by to být tak vždycky nějakou. Prosím, aby to neprolítlo údolím tady a... No. Jaj! Záleží, co pod ním je, například nějaký klacík třeba, tak pár děl v sobě a to se sákne. To se zašije. Do rozkeva. Jo, tady to má trošku nějaký. Grády. Peťo, nehybej s tím. Přelovka, aplikujte přímo na čelo.
Jo, jo. Pěkná matka, povíš 13 klíčem. Yeah.